No ano, je to maličkost. Napíšeš dopis, olížeš naklíženou ořízku a je to. Za půl minuty se začne cípek ořízky odchlipovat a zvedat. Koukejme, nechce to držet. Zabručíš něco, navlhčíš ořízku znova a zatížíš dopis biblí nebo Hercerovým slovníkem. Tak teď to musí držet. Za hodinu ten slovník zvedneš a ta obálka se zřejmou úlevou slabounce vzdychne a rozlepí se po celé ořízce. Teď hledej arabskou gumu nebo lžíci mouky nebo sakra něco, čím bys ten zlořečený dopis zalepil. Co přitom pronášíš, to se nedá napsat, ale je to strašné. Proč u všech všudy z 10 obálek jich 9 nelepí? Jak povídám, je to maličkost, ale opravdu, proč u nás obálky nelepí? Nic jiného nemají na práci, nic na nich nežádáš, než aby u čerta lepili. Když si je kupoval, řekl si, dejte mě obálky, ale takové, které lepí. Prosím, řekli ti, to je zaručeně výtečná kvalita vašnosti, to je prima zboží. Ale ani tato zaručeně výtečná kvalita vašnosti z jakýchsi tajemných příčin nelepí. Snad lpí na našich obálkách nějaká stará kletba. Jen to mne dožírá, že jsem ještě nenašel papírníka, který by mi řekl: vašnosti, kde pak, u nás přece obálky vůbec nelepí. Ale kupte si tadyhle lahvičku lepidla, zaručeně výtečná kvalita vašnosti. Uděláte líp, když nebudete spoléhat na naše obálky a naklížíte si je sám. Ale z nějakých orientálních důvodů mi dosud žádný papírník neřekl pravdu. A přece, vidíte, mohl by přitom vydělat na lepidle. Jsou země, kde kvetou oranže a země, kde je věčné jaro. Jsou dokonce země, kde obálky lepí. Sám jsem tam byl a sám jsem to zkusil. Snad je to neuvěřitelné, ale je to tak. Jsou končiny, kde fabrikant má za to, že obálka, která nelepí, je jako hodinky, které nejdou, nebo jako kráva, která nedojí. Kde se domnívá, že pro pár mizerných šilinků výdělku nemusí denně dopalovat 100 000 lidí, kteří olizují obálky. Nejspíš má ten fabrikant jakousi něžnost k lidstvu a hledí mu láskyplně pomazat obálky nejlepším lepidlem. Nebo věří v Boha a bojí se věčných trestů. Nebo věří v lidi a přeje si, aby lidé věřili v něho. Nebo je optimista a svým způsobem hledí dokázat, že není všechno na světě šmíra a svízel a nepohodlí. Snad je to pro něho věc ctižádosti, aby jeho obálky lepily. Nebo to považuje za zvláštní mravní příkaz. Nebo to je v jeho zemi prostě obchodní uzance. Obchodní uzance nebo životní názor. Je to potřeba kvality. Můžete posuzovat země podle jejich básníků a filozofů, ale můžete je posuzovat také podle jejich syrek, obálek a motouzů. Země, kde obálky nelepí a motouzy se trhají, má něco nedobrého. Život je tam jaksi svízelný, plný malých nezdarů, zlosti a lapálí. Lidé jsou nakvašení a nespokojení, protože denně se potýkají se životní smůlou a nesolidností. Nemohou důvěřovat ničemu, neboť svět je většinou šmízo, náhražka a zatracený šmejd. Být denně připravován o důvěru a trpělivost, to je životní šmíra. Člověk může s nadšením slepovat rozbitou popelnici, ale nemůže s nadšením slepovat obálku, která nelepí. Dokonce ani nemůže s nadšením psát dopisy nebo posílat do tisku básně. Ano, je to maličkost, ale svět by byl lepší, kdyby všechny obálky lepily. Nebyl by lepší jen o ty obálky, ale o pocit důvěry a solidnosti. Solidnost má jakýsi společný kořen se solidaritou. Je to vzájemnost výrobce a konzumenta. Je to index společenské úrovně.
Člověče, povídá dobré zboží, koukej, můj výrobce jedná s tebou jako s gentlemanem. Bere na tebe ohled, váží si tě a nedělá si z tebe šoufky. Vždyť vidíš na mě, jak si tě cení. Zdá se, že střední Evropa, která mívala svůj trh skoro výhradně v zemích civilizačně zaostalejších, nemusela si ve svých výrobcích klást přísný požadavek kvality. Víme, čemu se říká exportní zboží. Je otázka, není-li tenhle export trochu vinen tím, že se u nás v mnohém ohledu plně nevyvinula pravá morálka výroby, to jest kvalita. A je další otázka, jak daleko a jak hluboko zasahuje problém kvality náš národní život. Ale to už je věc obsahu a ne obálky.